Dámy a pánové, fanoušci i náhodní diváci, vítám vás u dalšího videa. Člověk má v tomhle studeném počasí někdy pocit, že je zešílí. Naštěstí v komiksech jsou místa, která jsou ideální pro šílené lidi. Jedním z takových míst je třeba Arkham. Blázinec s tradicí a historií, který nejen byl předlohou pro jednu z nejlepších batmanovských her, ale hlavně pro jeden z nejlepších batmanovských komiksů. Ten se jmenuje Arkham a právě teď znovu vychází. Jedná se o komiks kultovního scénáristy Granta Morrisona a kreslíře Davea McKeena. Právě ten komiksu dal jedinečný a nezapomenutelný vizuál. A dává teda smysl, že se na něj dneska podíváme. Dave McKean se narodil 29. prosince 1963 v berkshireském Taplow. V roce 1986 se vydal do New Yorku, aby ukázal svoji práci Marvelu a DCčku, protože vždycky chtěl kreslit komiksy. Zároveň tady potkal i Neila Gaimana. A o rok později spolu vytvořili McKeanovu prvotinu Krátké Violent Cases. Ty vyšly česky jako Vraždy a housle. Momentálně jsou vyprodané, ale třeba ji najdete v nějakém antikvariátu. O rok později už očekal Hellblazer, ale taky Černá orchidej a Signal to Noise. Dle svých vlastních slov McKean jen zřídka vytváří samostatné obrázky. Vše je pro něj součástí narrativu a tvoří příběh. Co se týče jeho stylu, tak tvrdí, že kresba přestala být už kdysi dávno ovlivňována realitou, ale vyvíjela se nezávisle na ní. Zjednodušeně řečeno, současní autoři se inspirují ve starých mistrech a ti se zase inspirovali v lidech, ke kterým zhlíželi oni. A McKean se rozhodl jít opačným směrem, inspirovat se přímo v životě. V komiksech mu prý chyběla lidskost. A proto má jeho kresba silné prvky realismu, které ale může následně porušovat. Jakoby to byla pravidla, která sám sobě dal. Určitě jste si všimli, že velice rád kombinuje styly. A to mnohem víc než spousta tradičních kreslířů. Je mu vlastně jedno, jestli by měl kreslit tuškou, křídou, anebo vytvořit sochu, kterou následně nafotí. Jeho práce obsahuje všechny tyhle prvky čistě z toho důvodu, že umění je komplexní a různé příběhy potřebují různé interpretace, aby přenesly ty správné pocity. V roce 1989 vytvořil s Grantem Morrisonem komiks Arkham. Možná pro oba dva jeden z nejsilnějších komiksů. Arkham působí jako sen, chvílema i jako noční můra. Batman se musí vydat do Arkhamu, který ovládají pacienti a drží rukojmí. Ovšem, když se Batman vydá dovnitř, tak sám začne přemýšlet nad tím, jestli on sám patří mezi blázny, kteří by měli být zavření. Zároveň se dozvídáme pohnutou historii Arkhamu a tajemství, které pochmurné místo skrývá. Morrison vytváří komplexní meditaci nad tím, co to znamená být šílený, stejně tak jako co to znamená mít svobodnou vůli, a taky nám kromě jiného ukáže jednoho z nejděsivějších jokerů. Často se říká, že se autor pro konkrétní komiks narodil a že by nemohl fungovat bez něj. U McKeana a Arkhamu to platí na 200%. McKean vytváří to, co vlastně Arkham je. Hned na začátku, předtím než komiks začne, vás přivítají realistické temné výjevy a vy si můžete být jistí, že jste v jiném světě než ve většině komiksů. V komiksu dokáže vyvolat pocit strachu, stejně jako pocit smutku nebo zoufalství. Dave McKean je ten, který z Arkhamu dělá pochmurný dům v pochmurném světě. Při práci na Arkhamu začal taky pracovat na druhém projektu, který by nemohl dělat nikdo jiný. A to jsou obálky k Sandmanovi. Ty působí snově a jako z jiného světa. Přesně tak jako Sandman. Každá z nich se nějak pojí ke konkrétnímu příběhu. Ale tohle vám dojde až v momentě, kdy si komiks přečtete. Mezi lety 1990 a 1996 napsal obří komiks Cages, který v sobě momentálně má předmluvu Terryho Gilliama. Osobně mi přijdou extrémně zajímavé jeho devadesátky, když šel mimo formát komiksu nebo vytvářel, řekněme, multimediální art. Vytvořil pod Marvelem one-shot s Rolling Stones, kde víceméně ilustruje jejich písničky.
Původně jsem tohle info chtěl vynechat, protože jsem k němu nedokázal najít žádné podklady, ale můj kamarád Vojta Rabiňouk dokázal z hlubin internetu najít obrázky, jak to vypadalo. Díky, Vojto. Jako vždycky si nejlepší. V tom samém roce pro Vertigo taky vytvořil tarotové karty. Dave McKean, ne Vojta. A pro Sony reklamu na jejich nový produkt jménem PlayStation. Pracoval takhle na spoustě reklamách a taky dělal promo materiály k filmům. Jako jsou třeba tyhle dva plakáty k filmu Tima Burtona Ospalá díra. Kromě komiksů taky dost ilustruje. Jako je třeba dětská knížka Neila Gaimana Wolves in the Walls. Přátelství s Neilem Gaimanem je u něj neskutečně silné. Můžeme to vidět u hraného filmu Davea McKeena jménem Mirror Mask, který režíroval a Neil Gaiman mu k němu napsal scénář. Mezi lety 2009 a 2015 vydával pod Dark Horse sérii krátkých příběhů jménem Pictures That Stick. Vytvořil taky erotický komiks Celluloid, který se obešel kompletně beze slov. V roce 2016 vydal komiks Black Dog, The Dreams of Paul Nash a v roce 2021 komiks Raptor. Život autora je často o vývoji, ať už o osobním, tak technickém. Můžeme mluvit o myšlenkách, ke kterým se autor vrací, anebo stylu, který se postupně zdokonaluje. U McKeena je jeho tvůrčí cesta naprosto jedinečná. Můžeme v ní mluvit o jednoznačném tvůrčím vývoji, ale přesto jeho tvorba působí neustále neskutečně jednotně. Možná je to právě díky tomu jedinečnému stylu, nebo díky tomu, že skutečně neexistuje nikdo jako on. Vytváří komiksy plné lidskosti a hlavně plné života. A to by bylo pro dnešek asi všechno. Doufám, že se vám pohled do života architekta Arkhamu líbil. A my se uvidíme zase příště. Já jsem Honza a děkuju za pozornost.